вас. Будем нерозлучны с вами. Жалить за раком, а в руки вас утраплены вспоминками. Нехте с нами утешен. Тескниме, а птам се скрами. Yes, не могу обвешен. Raka v roci hrozí, utrápí mě vzpomínkami. Nechci snad být utěšen, že mě teskní mě, napdám se skromně. Utrápí, jestli budu oběšen. Nechci snad být utěšen, povzdechnete po mně. Teskní mě, napdám se skromně, jestli budu oběšen. Jestli budu oběšen. Co vy? Povzdechnete po mně. Jestli budu oběšen. Co vy? Povzdechnete po mně. Jestli budu oběšen. Co vy? Povzdechnete po mně. Kdybyste jen tušila v té záplavě rozptýlený, jak vysušené jsou mé smysly. Loto, vzpomínka na vás mě zmocnila. Tak svatě, tak vroucně. Kéž bych mohl sedět u vašich nohou a naši malíky se v chumlu válely kolem mne. A kdyby příliš křičel, ukonejšel bych je pohád. Slunce nádherně zapadá na drozí skřenou sněžnou pláni. Bouře se přehná. A já se zase musím zamknout do své klece. S Bohem. Je Albert u vás? Tuto otázku. Ta trhlina, ta hrozná trhlina, kterou cítím tady ve své hrudi. Kdybych jen jednou mohl přivinout k svému srdci, ta hrozná trhlina by se vyplnila. Já bych taky jí mužem, celý můj život by byl neustálou modlitbou. Slíbil jsem si, že v den vaší svatby slavnostně sejmu loti Ruselově tu ze zdi a pohřbím ji v ostatních papírech. Co kdyby tak Albert zemřel? Co kdyby tak Albert zemřel? On není ten, kdo by dokázal vyplnit její srdce a jeho tužby. Jistá neschopnost citu. Jeho srdce nesou zkuší. Pravda. Miluji ji sice z duše, ale se mnou by byla šťastnější. Měl jsem cosi za lubem, o čem jsem vám nechtěl říct. Chtěl jsem do války. Ať pídně z jiné, kdo se povznáší na utrápené lidské srdce, které podniká pout k svatému hrobu, aby se zbavilo výčitek svědomí a zabilo muka své duši.